kupry. Ne, takhle, dívej. A ještě jak si to, ještě jak si to vychutnával, ne? To je dobrý. Asi jak já u koprovky. Ty říkáš, že koprovka chutná. Tak já o houby. Hej, já to si musím poškrávat. Hej, jako ty svědby. Ale jako mu to chutnalo, víte. A tak jako... Čauři. Lev Joachim. Se strápnil před celým... světem! Chcete to pustit ještě jednou? Tak tady to máte. Jídlo, to se nedá. Hej, dívej, už tam strká prst. Oa! Oa! Fuj. Humáč. Ty si dává... Hej, čekej. Ty se na to dívá. Už je tam! Fuj, on to má v držce. Tehovat! Tak to ne, hej. Takže, už jste to viděli dvakrát. Všim se z toho holuba. Výborné. Mu to chutná. Si nemá na žrádlo. Já to zkusím taky, jestli mi to bude chutnat. On tam nic nemá. Mám. Jo? Ukáž. Počkej. Nemá. Počkej, takže zkusím, jak dělá on. Okay. Hovno tam máš. Nic tam nebude mít. Vidíš ho? Ukaž to? Vidíš ho? Nevidím. Já se pojďte takhle. Vidíš ho? Skoro nic tam nemá, trošičku. Já to zkuším. A to nedám, já nejsem taký hovady. Fuj. Joachim se... Lev je Joachim Lev. Má to možná, já tam něco vydlouhnu. Jinou pík amerikáno. Jo, chystáme novou parodii. Je to na Jolanda, Be Cool, We Don't Speak Americano a bude sám místo Fan Americano. No, jak si sračky tam zpívají, sám bude zpívat. Mám v hlavě na stranu. Ne, máš v hlavě na stranu. Mám v hlavě na stranu. Máš. Já jsem vymyslel text. Já říkám máš. Já jsem vymyslel hudbu. Já říkám máš. Já jsem vymyslel text. Já říkám máš. Já jsem režisér. Chcipni. Já si se mnou hádá. A zase mu došli slovo. My budeme končit pro dnešek. My jsme byli na tenise. A já jsem ho porazil 6-0, 6-1, 6-1. Nemachřím, já konstatuju. A my se těšíme na takovýho panáčka do školy. Legračního. Ano, dobrý. Ne. Loučíme se, čau. Baby, bacha.